aby tam byla opravdu ta pravda, jo? Aby to nebylo, že ten internet využít, nalákat, ale potom vlastně je to taková poloinformace, polopravda, ten klient potom zjistí, že to třeba tak není, nebo že je to jenom nějaký lákadlo, chytadlo a tak dále, udělat určitý počet kliků a my jsme potom ty kliky přeměnili na peníze a ty peníze jsme věnovali dětem se svalovou atrofií a potom, když vlastně jdete předat ty peníze a není to jenom takový potřesení rukou a máte možnost ještě s těma dětma tam ten den strávit, poznat je a nabídnout jim něco víc z vás, představit a mít tam ještě třeba nějaký celebrity a tak je to, to potom dává v tom životě ten smysl. Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Opět se nacházíme v soukromých prostorách v Praze u Hříněvsi, kde trénuji jak já sám, tak moji klienti. Dneska k nám zavítal Jirka Vilímek. Tak tě, Jirko, tady vítám. Moc děkuji, že jsi na nás udělal čas, moc si toho vážím. Děkuju, děkuji za pozvání, zdravím všechny. Jirka je úspěšný podnikatel a kulturista. Rád bych se tě zeptal, v jaký kategorii soutěžíš, jestli by si to mohl lidem popsat. Možná to hnedka opravíme, protože nejsem kulturista, závodím v kategorii Men's Physique. Samozřejmě měl jsem možnost teda nastoupit i v kategorii Classic Men's Physique. Ta už trošičku kulturistická je, ale spíš se objevuju v kategorii Men's Physique. Já to nemyslím tak, že, nebo respektive já vnímám kulturistiku jako jako soutěžení někde, kde se vnímá jakoby důraz na přeměnu postavy. Rozumím. To znamená, nemyslím to tak, že by si byl těžkotonážní kulturista, ale jo. Dobře. Jaký ze svých úspěchů vůbec považuješ za největší? Ať se to teda týká podnikání, ať se to týká soutěžení, anebo případně životní? Tak, toho by mohlo být víc. Pokud teďka začneme tím soutěžením, tak já vlastně už asi nějakých 15 let vlastně začínal jsem v kategorii fitness, což už teďka vlastně ta kategorie tady není tak známá. Byla to ještě éra vlastně Radka Hadrovskýho, Franta Bartoš, David Babůrek, to byly taková inspirace. A to fitness vlastně bylo obohaceno o sestavu, ve které byly gymnastické prvky, taneční prvky a myslím, že to bylo velice zajímavé, ale postupně myslím, že i tou náročností se od toho upustilo. Pak přišla kategorie body fitness, mužská a následně vlastně kategorie men's physique. Ty úspěchy pro mě asi ve fitness, když jsem vicemistr České republiky a pak jsem měl možnost, že jsem byl 3 roky v reprezentaci, už v kategorii men's physique, takže mám za sebou několik mistrovství Evropy, mistrovství světa. Nedovezl jsem žádnou medaili, ale byly to úžasné zkušenosti. A tím, že vlastně ta kategorie, myslím si, že já jsem takový první možná ještě s Martinem Mestrem, který vlastně začínal v Americe, tak to byly takový vlastně první závody. Takže Arnold Classic mistrovství Evropy a ta kategorie se nějakým způsobem ještě nastavovala. A tak bylo vidět, že ti ještě rozhodčí přesně, že co bylo moc velký, co bylo vyrýsovaný a tak dále. A moje první úspěchy vlastně jsem zaznamenal, až když jsem začal jezdit do Ameriky, kde mi to docela sedlo. Kde jsem vlastně začal vozit i nějaký první umístění, což bylo fajn a asi jakoby jeden z největších úspěchů považuju, když jsem před 2 lety tady na EVILS měl možnost se ukázat domácím publikum svým dětem a vlastně svou kategorii vyhrát. Co se týče vlastně té profesní kategorie, tak už bylo zmíněno, podnikám, máme tady vlastně s kamarádem Fitness Victory a už provozujeme 5 let. Dokážu říct, že jsme úspěšné fitness, plánujeme další fitness, že se nám daří a že jsme vnímáni velmi pozitivně. No a ten soukromý, tak ženatej, 2 děti, které nám dělají radost, tak asi takový krátký zhrnutí, jestli je to OK. Super, perfektní. Dobře. Kdybychom se měli vrátit úplně tvým začátkům, vždycky tam pro tebe bylo to podnikání jako číslo 1, anebo jsi k tomu dospěl jako postupně? Já mám vystudovanou fakultu tělesné kultury v Olomouci, takže ten sport nějakým způsobem jsem od začátku, nebo věděl jsem, že asi tady v tomhle bych chtěl nějakým způsobem podnikat, takže to podnikání, touha, rozvíjet se byla. Ale
nebyla tam ta zkušenost z oblasti marketingu, nebyla tam zkušenost z oblasti reklamy. A většinou, když takhle vlastně skončíte tu fakultu, která je zaměřená, já nevím, na učitelství, měl jsem psychologii a tady tyhle věci, a teď vlastně chcete nastoupit do nějaké firmě, tak vám chybí ta zkušenost, ta praxe. Takže já vlastně, když jsem po skončení dostal nabídku víc takový menší fitko, tak to bylo strašně fajn, ale jakoby toužil jsem jako být dál a získat tu zkušenost v takovým opravdu v těch velkých firmách, kde opravdu se jde ten velký marketing, a to byl docela problém, protože většinou, když jsem takhle zkoušel, že bych někde mohl nastoupit, tak chyběla ta praxe. A měl jsem štěstí, protože jsem úplně jakoby takhle ze sportu odbočil do zdravotnictví a docela dlouho jsem působil ve zdravotnictví ve firmě BS Dental, což je stomatologie, a kde se mi vlastně tam věnoval majitel, který ve mně viděl ten potenciál. My jsme měli na starosti Českou republiku a následně potom celou východní Evropu a tak dále. Kdy opravdu jsem získal veškeré zkušenosti, ať už to byla komunikace, ať už to byl marketing, ať už to bylo promo, ať už to byly nějaké eventy, cestování. Docela si myslím, že i komunikace se zajímavou klientou, jako jsou lékaři. Vlastně jim představujete nějaký produkt a pak vlastně to i učíte. Takže toto bylo pro mě docela zajímavý a asi i takový jakoby zlomový. A byl to přesně to, co jsem potřeboval, abych potom mohl pokračovat dál tady do toho fitness, protože jsem vlastně pořád myšlenkama, že bych chtěl podnikat, že bych chtěl mít to vlastní fitness, ale asi jsem nebyl takovej střelec, že rád cvičím, závodím, soutěžím a bez těch zkušeností bych do toho nešel, což si myslím, že je jakoby chyba, protože těch fitek je stále čím dál více a oni někteří právě tady třeba ty majitelé nebo ty podnikatelé, že jim chybí tady ta zkušenost a pak třeba nejsou úplně až tak úspěšní. Mohl by si zmínit, jaký jakoby základy by si třeba doporučil právě takhle jako méně zkušeným podnikatelům, který právě svý podnikání chtějí nějakým způsobem rozjet, ale třeba ta zkušenost jim chybí? Co se takhle naučil jako za stěžejní věci, které využíváš dnes a denně? On teď, když se budeme bavit, že bychom se bavili třeba o nějakém fitness podnikání, tak to, že máte vztah ke sportu, to, že rádi cvičíte, je strašně fajn, ale většinou, jako co je taková ta chyba, tak jsou takový ty podnikatelské zkušenosti. Může být účetnictví, může to být vůbec jakoby marketing. Jsou to potom vlastně, když začínáte s podnikáním, tak jsou nějaký požární, nějaká ochrana, řešíte personální věci, pokud řešíte nějaký větší fitko a tak dále, tak budete muset znát i tady vlastně nějaký smlouvy a tak dále. Někdy je to, že chybí třeba počáteční kapitál. Pokud ten kapitál je, tak je to zase třeba přehnaná reklama, velké očekávání, které se potom neplní. Může to být špatně zvolená lokalita, že vlastně je dobrý ještě před vlastně samotným podnikáním, než to fitness otevřete, udělat si nějaký průzkum trhu, na koho cílíte, jo? A třeba i trošičku přizpůsobit to podnikání, protože když někdo miluje například, já nevím, a to je jedno, jestli se budeme bavit o crossfit, nebo se budeme bavit o nějakém liftingu a tak dále, tak ta klientela tam třeba nemusí být, jo, takže to trošičku přizpůsobit. To samé, když budeme dělat nějaký jogový studio nebo aerobní, tak jestli vůbec ta klientela tam je. Protože když se bavíme o biznesu, tak dobrý, jedna věc je, že já rád cvičím, dělám si fitko, ale pak potom, když očekávám nějakou tržbu a tak dále, tak aby mi ty lidi přišli. A pak je to přesně to zacílení. Dostat tam ty lidi a když je do toho fitka dostanu, tak je tam udržet. Mít kvalitní personál, mít kvalitní tým, s kým budu spolupracovat. Jo, partneři, distributoři a tak dále. Takže těch věcí je docela dost. Nepodceňovat marketing, nespolíhat jenom, samozřejmě dneska jsou rozšířeny hodně sociální sítě, dá se udělat spoustu věcí, ale nepodceňovat třeba i tu reklamu, co se týče okolí, letáky, promo a tak dále. Jo. My, když jsme začínali, tak jsme vydávali vlastní noviny. Měli jsme letáky, protože ne každý zrovna na těch sociálních sítích je, a vy necílíte třeba jen na ty mladší, ale cílíte třeba i na ty starší, kteří vlastně nemusí mít Facebook, nemusí mít Instagram a tak dále, takže zvážit vlastně všechny takhle zdroje, kam, kudy a tak dále. Máte firmy, tak je toho docela dost. No. To je slušný. To jde vidět právě to, že čím víc toho člověk ví, tím víc řeší ty jednotlivý detaily, ty jednotlivý procenta, kde ti to jako může nahrát, stejně jak v té přeměně postavy, tak i v tom podnikání. Přesně tak. Kdybys měl vypíchnout nějaký třeba základní chyby, který vidíš, co se jako u
fitnessáků nebo začínajících třeba podnikatelů, firem, co se týče online marketingu. Mohl by si něco vypíchnout, jako na co by si lidi měli dávat pozor a často vidí, že je třeba chybou nějaká sebeprezentace a tyhle ty věci. Jakože si řekneš, tohle to je prostě... Spíš asi, aby tam byla opravdu ta pravda, jo? Aby tu nebylo, že ten internet využít, nalákat, ale potom vlastně je to taková poloinformace, polopravda, ten klient potom zjistí, že to třeba tak není, nebo že je to jenom nějaký lákadlo, chytadlo a tak dále. A potom odejde. Jo. Jo? Takže bacha na tady takový to, a ono to vlastně, ať už je to v fitness marketingu, v biznise, ale to můžou být různí trenéři, kteří mají různý tady online, můžou to být výživáři a tak dále. Takže spíš jako trošičku používat jakoby selský rozum a opravdu cílit třeba pravdivě. A opravdu pokud něco chcete sdělit, tak upřímně, aby to šlo z vás, aby to nebylo jenom, že prostě teďka chci polapit co největší množství a ono to potom v tom závěru neudělá úplně to, co by mělo. Ty lidi si to řeknou a vy potřebujete mít opravdu třeba seriózního klienta, zákazníka, který přijde, zaplatí si ten vstup, zaplatí si tu permanentku a zůstane. Jo, takže zase bacha úplně na nějaký přehnaný, jenom za každou cenu získat. No, dělají to takový ty velký komplexy. A ty lidi potom jsou tam třeba nešťastní jenom za cenu, že se tam upíšou, že se nechali nalákat a tak dále. To si myslím, že z mýho pohledu aspoň, je to i prakticky součást toho podnikání, že člověk cílí na tu dlouhodobost, na to, že možná, že to tak nemá každý, někdo třeba dělá podnikání, protože já nevím, chce být bohatý nebo něco, ale často právě mi přijde, že lidi dělají to, co mají rádi a v tom je právě ta dlouhodobost, že to postupně budujeme a tím, že jako právě je tam ta pravda, tak se ty klienti potom vrací nebo zůstávají a postupně se to nabaluje, než když třeba, já nevím, by člověk dostal i víc peněz třeba v nějakém zaměstnání, ale třeba ten progres nemusí být takovej, že jako když to chci říct, že v tom podnikání si myslím, že to může být neomezený v případě, že člověk nějakým způsobem dlouhodobě buduje, tak je to jakoby ten efekt sněhový koule, že jo? Určitě, jo, s tím souhlasím. A ty lidi potom, oni přijdou, oni vidí, protože stejně potom přijde a je tam ten osobní kontakt. No, oni vidí, jak to fitko vypadá, jak se ten personál chová a to je vlastně ta vaše vizitka, to je ta vaše prezentace. A nejlepší reklama je, když prostě spokojený klient, zákazník prostě doporučí, přivede další lidi a tak dále, protože se mu v tom fitness líbí, protože ty věci jsou tak, jak je třeba prezentujete. Jo, a to je docela důležitý. Teď když trošku odbočíme, já jsem právě zmiňoval tu dlouhodobost, to podnikání, že děláme oba, co máme rádi. Co ti dává v životě smysl? Smysl. Tak když ty věci vlastně, pro co se nadchneš, tak potom vlastně dotáhneš do konce a je tam takový, že si řekneš ano, bylo to správně, bylo to dobře a pak je to úplně jedno, ať už je to v tom podnikání, anebo jsou to třeba nějaký projekty, protože teď se nám podařili udělat velice hezký projekty a ty lidi řeknou, děkujeme, klobouk dolů, toto se vám povedlo, jsme spokojení, jsme rádi. Jo. Takže smysl třeba teď bylo, že ano, my podnikáme, máme fitness, ale my jsme teďka vlastně udělali s klienty takovou klikovací výzvu, kdy vlastně klienti měli za úkol, nebo bylo to samozřejmě dobrovolný, udělat určitý počet kliků a my jsme potom ty kliky přeměnili na peníze a ty peníze jsme věnovali dětem se svalovou atrofií a potom, když vlastně jdete předat ty peníze a není to jenom takový potřesení rukou a máte možnost ještě s těma dětma tam ten den strávit, poznat je a nabídnout jim něco víc z vás, představit a mít tam ještě třeba nějaký celebrity a tak je to, to potom dává v tom životě ten smysl. To je skvělý. To je super, že tohle to děláte, no. To je dobrý. Zmiňuješ i ty celebrity, i to, vlastně jsme se o tom bavili už před rozhovorem, že ti do fitka snad chodí i Honza Milfight. Jo, Honza. Tak zdravíme. Chci se zeptat, co se od takovýchhle lidí, třeba ty jsi zmiňoval, že tolik už netrénuješ. Trénuješ ještě?
Já na tom place jsem. Vlastně ono by to zase, když jsme se teďka tady bavili o začátku toho podnikání, vy, když vlastně to fitness otvíráte, je docela fajn, když si dáte záležit na tom samotném otevření, máte nějaký open day, to fitness budete chtít představit a vy jako fyzicky tam jste osoba a ty klienty v tom fitness provedete, seznámíte, ukážete. A já si myslím, že to potom je docela jakoby takový gesto. A ty lidi vás potom jinak berou, že to není, že jenom přijdete, zkontrolujete tržbu, pokáráte trenéry, recepci a tak dále, ale když prostě tam jste fyzicky s těma lidma, takže ať už je to, že já mám třeba nějaký individuální trénink, nebo jenom s těma lidma prohodím pár slov, anebo se sám připravu na soutěže a tam lidem jsem takhle vzor, tak si myslím, že to vnímání je mnohem, mnohem lepší. Na stranu druhou, když takhle těch projektů a fitek a všeho máš víc, jak jsi zmiňoval, že toho máš opravdu hodně, tak tam přece musí být jako větší míra té delegace, ne? Toho, že spoustu těch věcí outsourcuješ a že už tam nemůžeš fyzicky být. Ne, jakoby jak tohle třeba? Jo, je to náročný, no. Ono, někteří se nad tím pozastavují, jak jsem tady tohle schopen všechno zvládnout, protože samozřejmě jedna věc je, že provozujete, řídíte fitko, do toho závodíte. Já většinou závodím na hře i na podzim, takže ta příprava je taková vlastně celoroční. Teď dodělávám další vysokou školu, takže zakončuju MBA. Mám rodinu, mám děti, do toho projekty, takže někdy je to takový, ale asi je to o nějakým načasování, organizování, uspůsobit si to a myslím, že se to dá zvládnout, protože na druhou stranu teď asi budeme hejtovaní, ale kolik času trávíme u sociálních sítí, u televize, ale i prostě různýma posezeníma v hospodách a tak dále, takže já se prostě snažím ten čas využít co nejefektivněji, aby potom nestrádala ani rodina, ale tyhle věci zvládala. A pak je docela i důležitý mít kolem sebe kvalitní tým lidí, kterým můžete věřit a to byl třeba asi možná na začátku podnikání takový můj problém, že jsem měl pocit, že na všechno budu stačit sám. Jo. Ale pak je to přesně, že asi to bychom se shodli s Honzou Milhajtem, že pak vás to zavede do blázince, jo, protože přijde jeden den a vám cvakne, jo, protože si myslíte, že všechno si uděláte nejlíp a možná je lepší si třeba vychovat anebo opravdu najít si kvalitní lidi. To je úplně, i když podnikáte v jakýmkoliv oboru, tak mít kvalitní recepci, mít kvalitní trenéry a vidět, že se na tyto lidi můžete spolehnout. A myslím si, že potom ta práce je jednodušší, protože si to dokážete třeba rozvrhnout a tak dále. Jo. Pořád to musíte šéfovat, pořád je to na vás, ale potom jste schopen si tady ty věci všechny dotáhnout do konce, protože to, že jsem chtěl, to, že mám nápad, super, takových lidí je X, ale potřeba ty věci vždycky dotáhnout. Jsme zase u té dlouhodobosti, že ty vlastně, když si postavíš ten tým, který bude u tebe dlouhodobě spokojený, tak potom to je stejný, jak vlastně, když se porovná, kolik stojí získat nového klienta a udržet stávajícího, ne? Tak stejně asi je to, že ty, když máš kolem sebe lidi, který... Je to tak, nebo? Ne, to je další věc, to je další věc, protože teď zase je to další kapitola, protože my víme, a teď zase budeme se bavit třeba tady o nějakém fitness podnikání, víme, že přijde leden a přijde boom a budou plný fitka. Dnes už to není jenom leden, už je to vlastně i plavková sezóna, kdy vlastně lidi chtějí dobře vypadat, ať už na dovolené k moři, anebo na fotky na sociální sítě. Ale dobře, plní se fitka, víme, že prostě zažíváme teďka nějaký boom, což je fajn, ale tady je potom důležitý, jestli je schopen ten manažer, majitel, tady ty lidi, kteří přijdou udržet. Jo? A jakým způsobem je udržet? Protože to, že bude zažívat v lednu boom a udělá superovou tržbu, ale pak zjistí, že další 3 měsíce je v mínusu, nebo přes prázdniny, že prostě je léto a to by nemělo být. Jo? Prostě pořád. A to je o tom plánování, a to je o tom marketingu, a to je o tom vlastně být a vědět, proč ten klient k nám přichází. A teď to přesně může být nějaký nováček, který ho v tom fitku může třeba něco odradit, nebo očekával a tak dále. A on si sice vezme tu permici, my první měsíc můžeme být happy, šťastní, ale my pak zjistíme, že druhý měsíc už si třeba tu permanentku nekoupí, nebo že už se tam neukáže. A pokud ztratíme toho klienta, tak to je ten problém. A toto by se nemělo stát. Jaký z marketingových nástrojů je podle tebe v současnosti nejvíc podceňovaný, přestože může být skutečně efektivní?
Já jsem to řekl na začátku, že sociální sítě jsou strašně fajn, ale myslím si, že je hodně podceňovaný takový to promo jít ven mezi ty lidi. Jo, a já jsem se s tím setkal, protože já vím, kolik fitek se v poslední době otevřelo. S některýma majiteli, manažery jsem v kontaktu, protože se třeba raději nebo mají nějaký problém a tak dále. A nedělají takové věci, že třeba nejdou ven za těma lidma, protože vlastně oni otevřou krásný fitko, hezky ho vybaví, mají bezvadný promo, možná třeba až přehnaný a očekávají, že ty lidi takhle přijdou. Staví to třeba i na trenérech, který třeba tu propagaci nemají takovou. A on kolikrát stačí vyjít jenom ven do těch ulic a ty lidi si do toho fitka pozvat. Jo, že možná mnohem efektivnější postavit nějaký stánek, mít hostesky, udělat si letáky, jo, dát si tu práci, vydat si nějaký prostě i hezký tištěný, třeba já nevím, dvoustránkový s nějakým textem, pozvat si ty lidi na něco, protože můžete investovat x peněz, anebo ani nemusíte do reklamy na sociálních sítích, do webu a Google a tady všech možných věcí, ale třeba se to k těm lidem ani nedostane. Jo. A já to vím z vlastní zkušeností, protože mi třeba i po třech letech, protože sídlíme vlastně v Nuslích, takže docela zajímavá lokalita. A přišla k nám paní, vy tady máte hezký fitko. A já vlastně zjišťoval pátra a říká, no víte, a já ani nevím, že už jste tady 3 roky a bydlím tady nad váma, o ulici vejš. Jo, to je docela chyba. Takže třeba nepodceňovat, jít mezi ty lidi a nebo jít tou formou i třeba nějakých tištěných letáků. Jak už jsem říkal, my jsme si udělali i vlastní noviny, aby ty lidi měli, protože samozřejmě většinou ty letáky jsou znehodnocovány. Ale využít i třeba akce v okolí, být součástí. Jo. A když jsme tady naráželi na ty projekty, tak my tím, že jsme vlastně na Praze 4, tak pravidelně spolupracujeme a děláme různý sportovní dny, děláme olympiády, děláme s dětma, takže vlastně je pořád o nás vidět. A není to jenom, že jsme fitko, ale vlastně jdeme, ať už jsou to nějaké třeba bootcampy, ať už jsou to nějaké noční běhy a tak dále. Takže pořád o sobě dáváme vědět a ukazujeme, že ne jenom vždy to fitko, protože samozřejmě, my jsme nadšenci, cvičíme, máme rádi ten hardcore trénink a je spoustu lidí, kteří třeba nejsou až tak zapálení, ale chtěli by se hýbat. A to je dobře, to my potřebujeme, protože samozřejmě obezita, spoustu civilizačních onemocnění, ale potřebujeme pracovat i s takovýma to lidma, kteří třeba takový zápal nemají, mají trošku strach, ale jak se říká, každá pohybová aktivita se počítá. Jo? Takže ať už je to prostě forma nějakého kardia, ať už je to forma nějakých skupinových lekcí. My jsme udělali taky takovou zajímavou akci, kdy je tady nějaká komunita Boubelek. No a my jsme se snažili je dostat do fitka a udělali jsme vlastně takovou lekci pro úplný začátečníky, dalo by se říct i pro tady ty Boubelky, ale nechtěli jsme to takhle nazývat. Aby jsme jim ukázali, že se nemusí bát, že se u nás budou cítit dobře a že tam bude ta lektorka, která s nima pomaličku začne, aby opravdu jsme jim pomohli třeba k nějaké jistině postavě zhubnout a tak dále. Takže... Kdyby si měl ještě pro diváky shrnout, jaký služby poskytuješ a kde tě můžou najít? Tak, my jsme Fitness Victory na Praze 4, jsme kousek od divadla na Fidlovačce, takže ulice Křesomyslova, pod Muselským mostem. A máme klasický fitness, nějakých 550 metrů čtvereční. A mimo to máme vlastně sál, kde nám převážně jedou funkční tréninky, kruhové tréninky, bosu, yoga. A máme nějaký výživový poradenství. A myslím, že jsme takový spíš jakoby rodinný fitness, kde když přijdete, tak na vás dýchne taková fajn atmosféra. Můžu potvrdit. S fajn personálem, ale ty jsi u nás byl, takže víš. Ale je lepší, když si každý udělá sám, abych já tady zase třeba tady neříkal něco, co není pravda, ale myslím si, že to tak je. Dobře. Tak já bych tady tuhle první část našeho rozhovoru ukončil a budeme se na vás těšit zase příští týden v 19:30. Mějte se krásně. Čau, čau. Ahoj.